Dobrý den všem. Dobrý den. Já bych vás rád tady přivítal na dnešní akci projektu Příběhy našich sousedů. Jsme ze základní školy Čerčany a já jsem Natálie Svatuňková a to je Vojtěch Šťastný. Do projektu Příběhy našich sousedů jsme se vybrali Antonína Panenku. Antonín Panenka je bývalý československý fotbalista, narozen 2. prosince roku 1948 v Praze. Dříve se za své jméno styděl, že si z něho lidé budou dělat srandu, ale potom si vlastně uvědomil, že jméno Panenka lze říct ve všech jazycích a nikdo ho neskomolí. Antonín si v necelých 20 letech poprvé zahrál k ligovému zahrál ligový zápas za Bohemians Praha. Od roku 1967, tehdy mu bylo 19 let, hrál poprvé za Bohemians a poté roku 1981, což mu bylo 33 let, přestoupil do Rapidu Vídeň. S Antonínem je také spojený tzv. Vršovický dloubák, který jim ve finále s Německem proměnil rozhodující penaltu. V roce 1980 byl vyhlášen československým fotbalistou roku. V roku 2016 se stal členem klubu ligových kanonýrů, což je společnost českých a československých fotbalistů, kteří dali alespoň 100 prvoligových gólů. Pan Panenka byl proslaven hlavně fotbalem, ale také jsme ho mohli vidět v pár filmech. Například Objev na střepaté hůrce nebo Sonáta pro zrsku. V roku 1985 vyhrál dvakrát rakouskou ligu a třikrát rakouský pohár. A zde můžete vidět fotky z natáčení videoreportáže v Nespékách na fotbalovém hřišti. Rádi bychom poděkovali fotbalům základní škole Čerčany, především panu ředitelovi a paní Čelce Heřmanové. A taky samozřejmě Antonínu Panenkovi.